Ahoj, vítám vás u Let's Play ze hry Combat Arms a je to takový odreagovací díl, dlouho jsem nenatáčel a tak jsem se rozhodl, že natočím takovou střílečku. Zahrajeme si zombíky a však uvidíte. Takže nandáme si nějaký server, doufám, že neslyšíte moc tu hudbu nahlazené. Hodně hlasitá. A doufám, že se to nebude lagovat, když mám za plný frak. A asi tohle. Teďka musíme počkat, než se hodně radši připojil a půjdeme zabít zombíky. Nenatáčím to od začátku, protože se mě to nechce expy znovu, protože mi věřte, že já dostanu třeba jenom 200 expů. A tak, a nechci si mě znovu expy nějaký ten 15 minut nebo co mám. Tak, ještě jeden, no a teď ty, šup, ty, ready, dělej start. Musíme čekat vlastně na moderátora, až odstartuje mapu, jako server. Tak, vidíte? Takže připravte se na vraždu zombíků. No, doufám, že mě trochu rozumět. Byl mnou mít trošku sluchátka, tak doufám, že mikrák je v pohodě. Tak co to laglo? Při tom načítání asi bude problém s tím frapsem. Tak jo, OK. No, bude se to lagovat hodně. Tak jdem na to. Jdeme zabíjet. Takže, příleču jsou celkem oblíbený, tak to se rozhodně, že budu natáčet z tohohle. Nevím proč ani jak, ale prostě mě ta hra baví a doufám, že vás to odprčí, tak to bude bavit. Já mám pecku, kdo to hraje, tak víte, co to je, že jo. Vezmeme si rotače, škej tak, díky to vejce střílíme. Zombici nám došli, takže musíme si počkat, když přijdou. A tak dobré, přišli jsme první koupé v pohodě, mám to na extrém, je to, no ne, mám, je to na extrém, jsou hráči, to nejsou žádné NPCčka, ano, je to internetová hra, to jsem zapomněl zmínit, a to je asi tak vše, a teď tady máme víc zombíků. Tak, vršíme do toho. Au, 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 lak, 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 dobré, přišel jsem v pohodě. Okej. Lekárka, aha, nemám, čelík limit. Sakra, musím si dělat na minimapu, wow. Točím prvšíma na minimapu, co nejdívám, to je těžký celkem to komentovat, takže těch lidí bude to hodně. Tak jo, jako tady pokřičíme, všechno kompletně a lekárka, lekárka, lekárka. Oh je, yeah, jo, dobré, dobré. Potom se to tady otevře ty dveře. A budou chodit zombici. Chodí nám potom zombici tady. A chodí nám tam třeba díramo tady. A potom budou chodit tady. Pak se musíme stáhnout tím výtahem dolů a tam to bude ještě větší hardcore. Tak jo. A už nám chodí do všech stran. A vidíte, už chodí tady aj. A musíme tady ten generátor, na kterou se praví, jo, ochránit, protože to pohádí tady víte, aby se stáhli. Tak. A lékárky, dobré, to je dobré vědět, ale nevím, jak tam pokud se tam jsme jenom jenom. Všechno to tady přijíme a to je téma to. Všechno to přijíme.
doufám, že se to prolaguje. Tak a doufám, že mi trošku rozumě, tak se slabím, až budu mít čas. Každý díl bude asi jenom jedna hra, protože jsem si to docela extrémní a dlouhý, takže nevím, uvidíme. No, přišli jsme další kolo, to je třetí, teďka bude čtvrtý. Tak, já jsem se vlastně koupil ten dosmí, takže už nemám 26, tam bylo 38. Ano, můžu se dívat třeba zbraně, tento mík jsem si koupil a ten zaměřovač, tady ten a je tady něco při zbraní asi. Tak jo. Doufám, že to dohraju, protože ten granát, tady ten dynamitek se dostane za tuhle mapu, že uděláte celou. Bych byl rád, kdybych to dokončil, protože to mám jenom na ten dynamit. A mám nějak malou skóre, měl bych to zlepší. Mě by se mohl zahrát i normální střílečku jako eliminačku, ale to mimo jsem to tady si hráček. Asi nevím. A mám hraničku hráče. A ještě jsem si přišli, to je maso. To je masíčko. Tohle je lepší než Minecraft, co? Já nejsem jenom takový ten, nechci říkat co hraje na Minecraft, hraju i takovéhle hry. Bum. Baví mě to, mě baví spousta her. A taky, co chcete. Tak další tam bych chodil má. Vydržel celkem hodně. Na to, že dojíš s tím rozpačákem a že se mi nelíbí. Ale pomůže, že jo. Taky tady po něm úkolí, ale záleží kdy a jaký se mi to ukážou. Ukážu se, jak tam máte ten seznam těch lidí, kdo kolik má HP. Zábavnější, ale nevím, jestli si to stáhne. A doufám, že to budu moc natáčet, jak už to bude na jako obstávat na YouTube. Já mám to opravdu, ok. Tak. Nabijeme si to tak. Ej. Aha, vlastně musím počkat, ještě není nový kolo. A, teď je nový kolo. Tak. Dostali jsme náboje, takže si to nabiju. Tak. A to, co mám to zaměřovat, tak to je optimální. I když je to červený, tak už se budeš blbě trefnout. Tak, další kolo. Dobré. Chýlíme to tady, nezpůsobujeme se na... Au, fuck. Aaaaaa! Zahájem. Tak jste viděli moje první umrtí. A už jsem se šlo do všech pozicí. Ten zlatý a stříbrný, jak kdyby sloupečku, jsou lepší odpustí než já. Hodně lepší než já, asi tak o 20 let bude hodně jako. Takže na to, že já mám tady 15 úroveň, jsem lepší než já. Takže dobré. Takže si ukážeme, jak si vede tady ten bodec. No, počko, tady máme. Jo, ten Jacob, dobré, tak se dívejte, jak si vede, jo. Na to, že má obyčejnou zbraň a obyčejnýho vojáka, tak se to hodně. A
nabit zvukavosti, kterou tady právě Mír představil. Musíme ten generátor musíš podravit na tam evakuovatou. No jo. Dobré nový kolo. Já jsem narodil, je 6. kolo, takže se narodím asi tak se 40 HPčkami nebo 20 myslím. A animace. To je vlastně, že utečeme do toho výtahu a pojedeme dolů. A pak to bude pořádný 7 osů. Prostě můj takor. Tak. Takže nevím, co říkat do toho. A tak. A stohápe dobré, protože jsem někoho tady. A jelikož tady, tak já to říkám a jedeme dolů. Teda dolů a jedeme do ní. Tady ten chlapek Ver, to si prostává, protože on upírá hodně. To mě dal všechno bláznivá. Chodit, já tam vidím mapu, abyste viděli, který to vyjde zrovna z boku. A teď ty generátory, který do kterého jsem právě střelil se. Musím že taky vchodu. Aua. To vypadá. A mě. Jsem lomal, jste chtěli, když jsou tady zpět, že jo. Čím víc hráčů, tím máte menší skóre a najdete, když vás nějaký blokne, jako třeba ten, nebo už špatně zalezte, tak už to všichni vyhýbáte a zablokujete a ten to vyhýbáte dělat. Prostě, vlastně, už tam jít tak, který jsou. Ale mohli bychom to dát, takže bych se měl dynamit asi na další den. Doufám, že to dáme ještě pětkou. Je to na extrém, no ne, není to easy ani normál, ale extrém. A po zombiku. Round start. No vidíte, už nemám tolik zase. Já mám i medika, ale na zombika když jsem měl zase buď tuhle zbraň nebo jenom natača, takže radši dvě zbraně. A kdyby tady byla zpětka jako já a pokladala lékárky, já jsem si už na nic tě nemám enixka. A pokladala by tady, kdyby to bylo lepší. Už se držel líp. No už jsou jenom tři hráči a to tady má ještě 5 AP nebo kolik. Ne. Ten už typl. Jacobs. A tohle dva asi taky.
že ten Drakil, jak se jmenuje, Drakul, Drakula, tak. Asi taky. Já se toho že mám jiný HP. A neumí to asi hrát tak jak ta, ten Anderman. Undead, nebo jak se to čte? No aha, měl vás a Drakula. Jestli tam vidíte, já nevím jak mám, ale extra life, jo? Protože to chtěl dám, aby to je ceně. Promiňte za zprostné slovo. Round start. Bude masakr. Já jsem masakr. Tomuhle byste mě asi neměli. O, je VC, tak jsem měl zakrčit, jo. A, jede, a protekce generátor, o, no. Aspoň jeden generátor musím odřít z pohybu, já to hodně. Problém je, že chodí o to všech stran a za chvilku budou chodit a i tady se chci, kam střílím. Já si jim prostě všude, protože ten rotaček se toho roztačí. No a vidíte, tady ho poškozujou a jsou osmičky prostě. Vidíte, musíte se dívat na jiný mapu. Teďka si je myslím, protože se myslím rychle běhá. A není to tak těžký jak rotačák. Wow, to jsem si malé. Tak vidíte, že držím rýb a... Tak proběhnu. Fuck. 7 HP. Ne, au. Na, bylo to riskaní. Au. Bylo to. Srela do těma, kam jde těla. Teďka se mi moc nedaří, prostě. Tak jo, no. Takže co mám teď říct? Jo, s Minecraftem možná budu natáčet. Už jsem natáčel, ale pak jsem to nechtěl dávat na to. To jak jsem to smazal a... tak, jsem se taky chtěl dát druhý díl, ale... Vlastně, jo, to jsem myslím... se slyšeli, tak se mě potentovali všech asi 8 dílů, že jsem byl v Chorvatsku prázdnina a já jsem to zrovna natáčel. Právě jsem začal natáčet od kluky nebo co. Tak jsem to pak jsem natáčel jako druhý jako díl, ale já jsem tam už úplně nesložil, když jsem si chybár a natáčel jsem si děti a tak. No a pak jsem se na to vykašlal, protože to je to taky, jak se pokákalo, bylo to moc dlouhý a to. Tak jsem to nedal, jo, to prostě se mě nechtěla. A právě nám vybouchal jeden generátor, takže jsem ještě zničil, tak se vlastně tak zahájí. Že ty generátory, když to tady držou, buď ty, teď nevím, ty mříže, nebo vzduch, myslím, dýchatelný. Takže... No, měli jsme za úkol ubranit jsme jeden generátor. A vidíte animace. Už se dostávají příště, takže jdeme to vědět. Wow, vidíte ty zombíky, to je úplně epic. Tady jak míří, vidíte, jak vidíte ty mříže? No tak tam přesně se vyvalí lavína na nás. Round start. My to máme za úkol ubránit. Jakože... Myslím, že rozumíte, no...
zabíjáme, to hlavně prostě mě baví, jak. Oni si to myslím uměl otevřít nebo jak, takže pohoda, ale já si tady povraždím, hezky, ano. Bombo, jasné. A náboje nemůžu. Už máme na tohle, a už se na to nechoděj, ale s tím nám baví. Takže to okolo už máme jenom přeší. A pohoda. Ale to si už řekl, by to být míň, ale aby to nezakřiknul, chápete. Jo. Ještě mám to rozpačí, jak to zachránil jsem tady. Dlouho se rozkáčí. Je v klidu, vidíte, a teď. A jede. Je to pěkné. Pěkná rebelia, ale... Ano, opíšu se to. Tomu, ale... Neřešte. Tak nevím, proč to nechci posíle, ale no budíš. Zabijte mi nějakého zombika, hej, já si náboja. Oh fuck. Au, nestihl jsem, házel jsem krát nebo ne, nevím, to je tam. Každopádně to asi neuhlídáme, teda neuhlídáme, neubráníme ze příště. Je to ošklivé. Au, natáčím zhruba. Asi 15 minut. Takže, kdyby si někdo se mnou chtěl zahrát kombatku, ať to napíš do komentářů, já tady se do toho hraju, protože zatím nemáme tolik fanoušků, tak aby to, to, aby ušili, než budeme možná, než budeme mít tak těch 100, 200 odběratelů, kde už to bude docela dost pro nás těch 100 odběratelů už bude docela hodně. Round start. Budeme si to vážit a teď potřebuju hlavně toto zavřít. Dole. A já jsem zabil, já idiot, idiot. Já chci jít, co jsi to udělal, já idiot, idiot. Ale tak si hodím. Bože. Round start.
Jo, tak teď už to se mnou je v koncích. To je jasné. Protože jsem už zdáňal, už to pozbírá po deseti, a to myslím, jak jsem na dorasté. Jde ho dolů. Tak konec, všichni pochcípali, pokud nikdo nedá extra kolo, life nebo extra life, prostě vložte si tak chcete, já tomu říkám extra kolo, prostě je toto. Tedy získáte jenom 3 zade nebo jak. Zahaj. Au. Po mně šli ti nejhorší. Ano. Jsme dva mrtví, jak můžete vidět, a jak je ten hlap na pravé straně, na tom a na tým výmíčem. Jak jsou ty tři obrázky, tak ještě na tým, že to přijel a vás vidíte. Já tady nemám víš, když vám to nemůžu ukázat a čeká možná. Ne, nemůžu. Kolo ubráníme a uděláme ještě další na to, možná tak bych to vstal dynamit. Což se hodně. Dala se to Firefin, teď tento styl na nějakou kombatku, což je zombici. Hrajete, nevím jak si to má mapu a tam máte kluce, tam už hledat takovou loď a tak. Potom se hrajete proti teroristům třeba, nebo to je proti ten zombikům. Já hrát hraju proti zombikům, protože se mi to líbí, jak to nastavujete. Teďka se mi nezdařilo, ale i kdyby jsem hrál mapu kabin, výbor nebo jak se jmenuje tým, tak by to bylo lepší skóre a lepší pozice. Já se určitě držím, že jsou tady ty vyšší hodnosti tak uprostřed. Life jo, ubraňujeme jsme to, nevím byl žádný extra life, ok, doufám, že z toho HP, že je poslední kolo, prosím, a 11 doryti, takže jsme smu granáty, hezké. Já se debil, jo, idiot, říkejte mi jak chcete, já jsem to hodil a za to mě vlastně granát. Tak dám asi i svýho osobního kanálu na YouTube adresu, aby toto, protože tam dávám, jestli nevěřte, taky jak na Regina Games. A nevím, jestli toto dám i na svůj kanál. A prostě tak, tohle, že kombat bude hodně oblíbený. Je tu hodně málo Čechů, tady hraje docela. Většinou to jsou Američani, Němci a no dřív, když jsem to hrál, tak tam byli i like jako také ze mě byli. Bylo tady třeba Židi a jsou tam byli i Nizozemci, jako Holanděni a takový, ale možná i Rusy, teď nevím. A prostě všechny národy ty Rusy tam, že... A i Indie, z Indie. Takže aj cigáni, jo, přesně tak. A ne, že bych jako nevěděl, jakože... jako nejsem rasista. Cigáni mi vadil, protože kradl a... ...zasuněl a vežděl a tak. Zafa, že jsem říkal cigáni nežití. Proč si do mě zavám? Tak. Já už tu ten dynamit. Tady ten generál, tady jestli vidíte toho čapa ty brýle. Já si nevíte kam. OK. No, já nevím jak se dává OK, když jsem to věděl. Nebo nedává, už nevím. Jsem to zapomněla. Undead mám to. Co ty myslí? A kam tady, ona si myslí, že jde kam. Hej, extra life, please, prosím. Jo, protože poslední kolo jako to...
by nemělo cenu jako umírat. Akorát jsme to dokončili. Ta animace se trošku sekla, že ona se sekla normálně mě, teda aspoň. Ale ne tolik jak tady. No, mission complete. Takže jsme misi zvládli, tady vlastně skočíme ho z nějaké hory. No a tohle je klasická ruleta. Za tyhle věcičky si můžu vylepšovat zbraň, třeba 90, já jsem si už vylepšoval dneska. Nevím, co mi to dalo tady, když jsem chtěl sem a jedno. Nevím, na co je ta voda, co se tady točí, laguje se to takovým fišně. Vidíte tady tu? Tu vodu, nevím, co to je. Laku. Replika. Tak jo, co to je? Jo, vlastně dostal jsem ten dynamit. On měl nejví. Nevím, za co se dostal, to je nějaký nový. Takže dostal jsem skoro 500 expů, 200 kipíček. Tak jo. Jo, ten dynamit, tady. Já se tady nechám, protože já zítra jedu pryč. Tak ať mi se zbytečně nevyprchá. Vidíte toho panáčka, kolejte. A já si myslím, že bych si s váma ještě mohla zahrát normální hru, jako eliminačku. Takže si vezmu toto, ještě to mám na 5 dní, takže pohoda. Šup. Change server alfa. Čekaj, jak to padlo, Lak, nedočítá se to, mám 7 FPS, nevím proč, dobře, už to prozjíždí, 50. 20, dobré, tak 20 je takový průměr. Ale já si zmíním tu hlasitost, aby to nebylo toto. Jo, ok, za chvilku jsem zpět. Vítám vás zpět. Vrátil. Vrátil jsem se super. Teďka to normální hrát. Hráč. Takže jsem zpět, protože teď to au. Jde hráči. Méně haluzáckou zbraň. To vede. Já jsem to dostal. Ano, takže jsem kamíka se. Lach, sorry. Au, hej, jestli se takovou bude logo, tak to nemá cenu, to bude hodně nevíký. Kde jsem tamhle? 0-2? Jsem lamám, ano, vím to. No, aha, lak. To nebude dobré. To není dobrý. Ne. To není dobrý. Tak. Tohle asi natáčet nebudu. Round start. Vždycky při střetu s vojáčkem. Mi to lagne. Jo. Dokonce mi zabijají nižší hodnu. No, ne. Dobře, já se teda s vámi loučím, budu hned jenom zombíky, protože se to laguje jak svině proti hráčům a oni mají reflex jak svině. Round start. Dobré, čo? Dobře, bych to zkusil. Dobře, au, jo, takže. Lak, dobré. To byla náhoda, takže se to bude lagat svině, ale nic na hráči, takže se natočím na zombíky. Round start. Pokud zlepší, tak to natáčím. Eliminačky, nebo hráčů, au. Takže, zláhy, nás, teda nás to nutí. Round start. Natáčím dál. Baví nás, odběr, já se zpadu, au. Zase dobré, takže nezapomeňte dát odběr. Ahoj, já se tady s vámi loučím. A já se ještě tady zabiju. Double kill, no tak jo, dobré, tak ahoj.